večer, vážení spoluobčané, děti, milí přátelé, dámy a pánové. Jsem ráda, že vás opět mohu přivítat po dvou letech hygienických zákazů na naší tradiční a krásné akci rozsvícení lidičkého vánočního stromečku. Za 23 dnů budeme slavit šedý den a následující vánoční a novoroční svátky. Vánoční doba však začíná adventem. A advent je doba určená k zamýšlení, ke vzpomínkám. Je to období, ve kterém se od pradávna lidé připravují na příchod Ježíše Krista. A toto období by mělo být především klidné, laskavé, plné štědrosti a porozumění. Období, kdy si můžeme dostatečně užívat sváteční atmosféru vyzdobených domácností, vesnic i měst. Ale bohužel někdy jsou dny do štědrého dne spíš dostihy než pokojné období. Proto vám přeji, abyste na našem rozsvícení načerpali aspoň trochu vánoční nálady atmosféry a ubrali na svém dostihovém tempu aspoň o pár kilometrů za hodinu. Vánoční svátky a před nimi předcházející adventní dobu jsou časy, kdybychom se měli zastavit, zamyslet a věnovat co nejvíce času svým blízkým a přátelům. Uvědomíme si, že láskyplné mezilidské vztahy jsou pro naši budoucnost a pohodový život to nejlepší a nejdůležitější. Důležitá je vzájemná upřímnost, důvěra, schopnost a empatie. Pocit, že se svým nejbližším přátelům můžeme bez obav svěřit se svými pocity a názory bez strachu, že bychom za ně byli odsuzováni. Nezapomeňme, že v mezilidských vztazích je běžná, nezištná pomoc, touha trávit se svým protějškem, hodně příjemný, ale někdy i těch nepříjemných. A ačkoliv jsou Vánoce pro mnohé z nás období velké radosti a veselí, mohou být Vánoce obtížné pro ty, kteří přišli o své drahé. Ale život se samozřejmě nesestává jen z těch smutných okamžiků ale a z posledních rozloučení, ale i prvních setkání. Každý rok na tomto místě přeji všem ženám pevné nervy, hodně sil, aby ty v uvozovkách klidné vánoční svátky přežily a ani letos to nebude jiné. A můžu přeji notnou dávku tolerance při všech těch nákupech, smýčení, pečení, vaření, protože ten konečný výsledek bude určitě stát za to. A našim nejmenším přeji, aby ten dnešní les vánočních světílek a svíček, který se jim odráží z očí, jim dlouho vydržel a pod stromečkem, aby nalezli všechny dárky, o které si Ježíškovi napsali nebo napíší, a hlavně, aby si Vánoce užili tak, jak se patří. Také chci poděkovat všem občanům, kteří nezištně vykonali a vykonávají spoustu prospěšné práce pro naše blaho a ve prospěch života v obci. Samozřejmě náš dík patří i všem, kteří se podíleli na přípravě dnešního slavnostního večera. Dovolte mi také, abych vás pozvala na vánoční koncert Zvonky dobré zprávy, které se uskuteční 3. prosince od 17 hodin v Oáze Lidice. A v té samé budově můžete tento víkend od 9 do 17 hodin navštívit prodejní vánoční výstavu. A na závěr bych vám chtěla popřát klidný advent. Hezké vánoční svátky do nového roku 2023 zdraví, štěstí, dostatek životního optimismu. A aby ten náš krásný stromeček, který za chvíli rozsvítíme, rozářil nejen dětské oči, ale zažehnul šťastná světilka v našich duších a ty naše trable a trápení zůstaly milostivé. Děkuji vám. Nyní si vyslechneme krátké vánoční pásmo v podání našich dětiček z mateřské školky. Nejprve to budou ty současné děti, potom je vystřídají děti, které školkou již prošly. A děti na tento večer, na toto vystoupení připravila paní ředitelka Soňa Macháčková, potom paní učitelky Barbora Fíce-Milchová, Pavla Zelenková, Kateřina Hofmanová a Klára Macháčková.
vždycky je tady tradicí, že máme nějaký úžasný hudební doprovod. Myslím, že ten dnešní lepší jsme si prostě přátelé mohli. Na kytaru Honza Paulík. A na flétnu a klavír Lenka Musilová. Hezkou zábavu. Oh.
stavení, jo?
Monika. Pomaličku. A dáme za to. To je to, co už starý betlán. Yeah.
moc děkujeme, bylo to opravdu úžasný. Říká klasik, krása stírá nádheru. Bylo to opravdu pecka, děkujeme vám děti. Děkujeme všem učitelům a všechny. Děkujeme. Všechny vás srdečně zveme naproti do malého parčíku, kde můžete ochutnat vánoční atmosféru na našem vánočním jarmarku a přeneseme tam i něco na zahřátě, aby se nám tady nemrzli. A teď od všech potřebuji od vás děti pomoc, aby jsme budeme počítat 3, 2, 1 teď a zkusíme rozsvítit takhle na dálku ten stromeček, jo? Ale musíte opravdu na nos, tak jdeme na to. 3, 2, 1.